Čau, vlastně tady kancelář, tam jsou speciální show videa, takhle narychlo natáčený. Nový agent Geek jako ve Valorantu. Je to tady, rychle, že jsem čekal a extrémně mě to zaujalo. Přišlo mi, že to zaujíme asi hodně lidí, takže ať se, vyhnul otázkám na streamu, jestli to už viděl, tak jsem to pojďme tady spolu. Jsem z toho nadšený. Ještě není venku, bude to venku až za nějakou dobu, každopádně není čas ztrácet čas. Ten agent to z Geeko, máte ho napravo. A uprostřed máte jeden z jeho petů. Extra jsem to mega nadšený, takže proto dělám takovýhle speciální video, pouze chtěl bych takových speciálních videí, kde budeme koukat na novinky takhle rychle, tak můžete rád vědět. Bude to bez střihu, takže jestli vám to líbí, něco budete nechat like, napište do komentářů a do nějaké otázky pište do komentářů, pokud se odpovědět. Každopádně tady je Geeko, no a konečně líknul jeho ability, tady ukázaný na oficiální streamu Valorant nějaký trailer. No a tady vidíte, tady si ho chlapa, prostě, že tady trochu přetočím a tady vidíte další chlapy, který jdou kolem něj, no a hádejte, co jsou toho spely. A už jsem dokonce se ukázalo, a to je další jeho spell, dokonce se ukázalo, jak ty spely vypadají. Tady ten týpek to vytvořil toho agenta, byl tady na interview, no a první spell, máme to tady. První spell, mosh pit, ten zelený chlap, na zem to udělá damage a vypadá trochu jako kolomoli, dokáže to zabít jednoho týpka, takže vypadá velice strong. Další abilita, co jsem toho pochopil, tady vždycky vysvětlil ten chlap. Další abilita se jmenuje Dizzy, a už jste viděl trochu ukázku tam od něj. Tady ho máte, to je ten modrý chlap. Vyhodí to do vzduchu, letí a flashne to všechny, kteří to vidí. Dá se sebrat, budete mít znovu kulenutýho zpátky. Každý má tady normální flash jako u všech flashů, že vás to pískne vám to obličej. Ale tohle to vám plivne do obličeje tak nějak. A z druhého POVčka to vypadá trochu jinak. To vypadá takhle. Ten flash není moc dlouhý, by the way, a tam vidíte Geeka, jak stojí. Takže tak. Tady máte ještě jednu ukázku. Kde je ta otázka? Ukázka, když se půjde do siteu. Tady. Hodí to na site. A to vyklíruje všechno a kdokoliv to uvidí, jak to takhle plivne, uvidíte, kam to plivlo. Dá se sebrat. A budete mít znova svůj cooldown. Cool ability celkem, že? A tady přichází ta nejlepší ablita, která mě zaujala nejvíc a plně zaujíme hodně lidí. Jmenuje se... Zapomněl jsem, jak se jmenuje. Wingman, jmenuje se Wingman. Tady máte Wingmana. Ablita nový agent tak jako... Hodí to a chlap bude utíkat. A až to někoho najde, tak to po něm skočí a stunne to, ale může to dokonce. I... Hádejte co? To vás nenapadne, nová mechanika. Na sáky se budete mít znova cooldown. Tohle to je Alus, co vymysleli. Že už to přichází, chlap už to tady vysvětluje. Máte tady... Když se máte spike, tak chlap pobíží se spikem nad hlavou. A plentne to za vás. A můžete ho krejt. Prostě váš osobní Pokémon, to je krásný. A samozřejmě, když už to může plentit, tak to může na tu stranu i defuzovat. Půlku spikeu. Mám to takhle defuse, netapneho to, udělá to podle mě i zvuk, doufám, že to udělá zvuk, těžko říct. Ale je to krásný, a vlastně může na takhle kámoše, a samozřejmě pak kámoš můžete zachránit. Samozřejmě... To má... Něco o čem jsem, ne samozřejmě, má to něco o čem jsem přemýšlel předtím, že by někdo mohl mít v té videokamě se, že budem prostě detail na něčem jiným. Že nebude dít jenom na kill, že ultině, ale ty konce Geeko má svoji ultinu, ty můžete ovládat a na někoho skočíte a oni dostanou detain. A je to plošný detain, což je insane. Zrovna nějak se dají ničit nebo nedají se ničit, ty chlapy. Zjistíme. Zjistíme, každopádně je to parádní. Tohle týpek ho designoval, co jsem pochopil. Je to král, no a teďko se na VCTčku, dokonce je tak jen dehrát, takže jo. Pokud byste chtěli vidět akci, můžete jako buď hrát na VCTčku, můžete napsat do komentáru, kdybyste chtěli vidět další video z Geeka, nebo ho, až se bude moc zahrát, tak si ho zahraju. A udělám se třeba videjko, uvidím, protože to vypadá velice fun a možná budu novým Geeko mainem, protože tohoto videjko takhle dělám narychlo, protože mě to velice zaujalo. Jak říkám, nechci, abyste se ptali potom na streamu. A jo, to je všechno, to je ten rychlej vstup. Já doufám, že se vám líbil. A že jsem všechno tak nějak vysvětlil, aspoň jsem z toho pochopil, já to jsem říkal týpek. No, to tak, to je všechno. Děkuji za sledování. Úplně se určitě na další videa, který budete mít tady. A jo, to je. Dík moc. A vidíme se na streamu. Když tak. To je. Díky.